Hej, nechceš to už konečně dodělat? Ty jsi měl na starosti jenom jeden jediný šroubek. Jenom jeden. Jo, a Monter Ondra 2, že, vole? Mm-hmm. A toto všecko jsem jinak poskládal já. Jasně. On má na starosti řídítka. Koukaš sebe, vole, ty blbe. Pičo, to nejde! Jediný šroubek a já ho nezašrubuju! A to je on.